Tak dobrý dopoledne, drazí přátelé, zdraví vás Jirka's Gaming, a než se pustíme na video, nezapomeňte zadat support rekord Jirka's Gaming, drazí přátelé, a můžeme přejít na video. V dnešním videu vám ukážu, jak si snadno a rychle připojíte do customky. Hodně lidí neví, jak se do té customky dostane, já vám to tady v tom videu se pokusím nějakým způsobem ukázat. Takže v první řadě půjdeme semka nahoru a zjistíme, jestli máme správný region. A většinou jsme všichni na Evropě, takže doporučuji si tady mít Evropu. A teď se můžeme pustit na další krok. Vždycky je dobrý, když se hrajou Zero Buildy nebo Buildy a hrajeme Sola nebo Dua nebo Squady, tak je vždycky dobrý si to tady vždycky nastavit v první řadě, než si zadáte kód té customky. A ten kód customky si zadáváme semka. Tady vždycky když máte tady tu obrazovku, tak si sedete takhle níž. A semka zadáte prostě, takhle zadáte prostě takový kód a dáte prostě accept a připojíte se vlastně do tady té customky. Já vám to vlastně ukážu. Takhle vám to dáte a pak už, až já takhle to startnu, tak tady už vlastně vy naskakujete. Takže pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte dát like a nezapomeňte napsat komentář, pokud byste chtěli nějaký další takový video. Já se s vámi loučím a děkuju za pozornost.